Vyjeli jsme koncertovat do Krušnohorského divadla v Teplicích. Toto divadlo mělo již několik názvů, například Divadlo Severu, Městské divadlo Teplice Šanov nebo Divadlo Bratří Čapků. Náramně. Mama. Ty jsi Kačenka, Kačenko, postav se tady takhle vedle mě a tobě říkají jak? Šárka, Šárko, postav se. Po šesti představeních v jednom týdnu jsme vážně unavení. Velkorysá a moderní budova divadla dokládá historickou i dnešní úroveň kulturního života v Teplicích. Město se může pochlubit množstvím zajímavých památek a také zrekonstruovaným lázeňským komplexem s celou řadou lázeňských domů. Teplice jsou posazeny do kotliny mezi Českým středohořím a masívem Krušných hor. Tudy vedly odedávna důležité obchodní cesty spojující české kraje s okolními státy. Naše cesty nás zavedly do sympatické Švejkovy hospůdky, kde se o nás skvěle starali a výborně jsme si tu pošmákli.